A čeho se nejvíc bojíš? Hele, tupých výrazů publika. Proč to řešíme? OK. A co kdyby jsi jako předělal mozek, aby jsi z toho byl nadšenej? Bral bys to? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem je... Jásání publika! OK. Díky. Díky, sponzore, jsi štědrý. A samozřejmě tohleto jsou naši diváci Creepyconu, takže diváci Creepyconu, naši diváci, takže... Ano, seznamte se. Seznamte se. Tak. Dobře, tak. A dneska řešíme? Dneska nečekaně, Martině, vůbec bys to netušil, když jsme na Creepyconu, tak budeme řešit strach. A budeme ho řešit tím správným creepy, pasta, přemýšlecím způsobem, a sice jak to fyzicky funguje. To znamená, jak to vlastně probíhá, co to vlastně znamená, když máme teda strach, co se děje s tím naším mozkem, s tím naším tělem, dá se s tím něco dělat, proč se někdo bojí víc než někdo jiný, což je, mám si tam dělat. Jo, ne, já bych jenom jako si myslím, že je lepší, když se neodkláníš od mikrofonu soustavně. Dobře, tak já budu rotovat, jo? Ano, rotuj, správně, jako správný rota. Dobrý, OK. To znamená, jak podle tebe funguje, ty se nebojíš ničeho, vej, jsi takový neohrožený rota, já minimálně vím, že ve hrách a filmech ti to moc nevadí, všechny jumpscary a hrůzy. Je to tak, já mám nějakou, jako, nebo takhle, já mám docela zvláštní blokaci, protože já se leknu, jo, já třeba jako, když je nějaký jumpscare v čemkoliv, tak já jako... cítím to, že se jako leknu, jenom tam není žádná fyzická odpověď, takže nikdo na mě nic nepozná, že jsem se lekl. A jako já tohleto zažívám hlavně samozřejmě, když je Silvestr, tak jdu po ulici a tam samozřejmě debilové hází petardy kamkoliv, jako že jo? Prostě, takže jako já se strašně leknu, že jo? V hlavě víknu a všechny tyhle věci, ale vypadám jako, že jsem absolutně v klidu, jo? Okay. Ale co se týče jako strachu jako hororovýho, tak tam mám docela problém, já nevím, já se nějak do toho nejsem schopný dostat úplně. Jo, ale jakože to neznamená, že se nebojím vůbec, já mám takový respekt k pavoukům třeba, okay. Zároveň k výškám mám velice jako dobrý respekt a jakože kdybych stál prostě proti nějakému jako davu lidí, který mě chtějí rozsápat, protože mám blbý keci, tak bych se asi taky trochu bál, jo, jako. OK, třeba se o tom přesvědčíme, ale... o té další části. No a to je přesně ono, že jo, to jak jsi to poznamenal podle toho, jakým věcem ty máš strach a jakým ne, tak to všechno souvisí s tím, jak nám funguje mozek a jak ne, každému jedinci zvlášť, jo. Tam je několik věcí, on strach jako takovej neexistuje, strach s velkým S. Jsou různý druhy strachu. Ten jumpscarový strach, jo, to je vyloženě to vlastně ani pořádně není strach, to je čistě fyziologická reakce na nebezpečí, která se dá hrozně těžko ovládat. A to, že ty ji ovládáš jako vnějším způsobem, je aspoň fajn, že spousta lidí ví, když ve finále se vlastně nelekli, jo. Proto je vlastně jumpscare v hororech nebo celkově takový nejlevnější způsob, jak někoho vylekat, protože vy nemáte jinou možnost, než na to reagovat. Prostě jakýkoliv hlasitý zvuk, jakákoliv prostě překvapení, prostě nastartuje okamžitě to tělo, které je připravený zdrhat. To je evoluční záležitost. Tohle ještě zajímavější, že jo, když se dělají ty jumpscary, jo. No. Tak hodně často třeba když určitě znáš takový ty flashové hry, že jo, nebo jako projdi bludištěm, nebo soustřeď se tady na tenhle ten obrázek, že jo. A potom to najednou výkne a ještě je tam jako nějaký obličej. A tohle je strašně zvuk. Zajímavý, že právě ten obličej je strašně důležitý proto. Protože my máme jako náš mozek je vyloženě nastavený na to, aby primárně vnímal obličeje. Hmm. A takže to znamená, že když najednou z ničeho nic máme něco, co vypadá jako obličej prakticky u našeho obličeje, tak reagujeme mnohem silněji, než kdyby tam prostě dali, já nevím, obrázek koťátka. No, což by samozřejmě... Kdyby bylo mrtvý a strašidelný, furt by to bylo jenom koťátko. Ne? Přesně tak. Když to ten lidský obličej je něco, co k nám promlouvá na opravdu jako evolučně vyvinutý úrovni. Jo, což je přesně ono, že když se podíváš i na to, jak jsou v úzovkách designovaný, jo, určitý potvory nebo duchové nebo strašidla ve filmech, tak často je to právě založené na tom, jak zdeformovat obličej tak, aby nám přišel přesně tím správným slovem creepy nebo něčím prostě divnej. Protože my jsme se tady o tom bavili trošku v rámci fobií k různým jako tělesným, jak to vlastně mají lidi se strachama k různým nechutnostem a tělesným deformitám a takhle. A že vlastně v nás hluboko zakódovaný, když něco vypadá špatně na těle, protože v tu chvíli nám to indikuje nějakou nemoc, nějaký problém, něco, co by nás mohlo ohrozit. Takže vlastně my ani nevíme kolikrát proč, nám to přijde blbý, ale když tam vidíme něco špatně, tak automaticky už na to reagujeme. Jo? Což právě přesně, co je nejlepší udělat, je deformovat v hororu obličej, že ty ani nevíš pořádně proč, ale vidíš, že je něco špatně. A v tu chvíli tvůj mozek na to reaguje. Já zároveň, co jsem jako si všiml teda u sebe, jakože co na mě dobře působí, tak je nepřirozený způsob pohybu. Jo. Jakože co mám rád, když třeba v hororech je, tak jsou takový ty trhavý, prostě, že lámavý, že jo, a prostě, že jde vidět, že ten pohyb samotný je takovej bolestivý, divnej, podezřelej a...
Jako to je to samé, jako když někdo začne ohejbat, určitě to znáte, takový ty super skvělý lidi, a doufám, že tady jsou mezi lidma a hnedka to začnou takhle dělat, že jo, všechny tyhle ty ohyby a tak, no ta, ano, vás miluju, vy jste skvělí, Ty se bojíš, jo, teda. Ne, že se bojím, ale to je takový to jako nádherný, cool, jako super, seš nechutnej, gratuluju. Okay. Nedá se teda použít jako zbraň nějaká způsobem, když ten člověk půjde proti tobě a udělá tuhle věc. Je schopný si tě držet od těla? Jako, nebo ne, já ne, že je schopný si mě držet od těla, jako spíš, jak bych to řekl, je to takový dobrý, já bych řekl, lákadlo na berli, jo, bych to nazval. Jo. Okay. To znamená, jako, jestli, jako, víš co, běží tam, představ si, že někdo začne dělat to ohejbání prstů a najednou si představ to jako tu moji terminátorskou vizi, to z červená prostě a najednou tam je 10, 9, 8, jo? Yes, yes. A tam je berle připravená. A pak už jen prásk, no. Ok, super. Takže defenzivní mechanismus, se vlastně furt se bavíme o tom samým. No, jako okay. já si myslím, že je to spíš víc můj defenzivní mechanismus, okay, než jejich, jako. To jsme se dozvěděli mimochodem o tom, jak jsi mluvil o tom díru o veverkách, že jo, jako, že když veverky napadají lidi, tak spousta lidí z toho byla nervózní, jeden dokonce volal policii, protože nevěděl, co s tím, když to byla jenom veverka. A ty jsi hezky zmínil, že tvoje defenzivní reakce by pravděpodobně znamenala totální eliminace veverky během jako vteřiny, než by ti došlo, že to vlastně úplně hrozba nebyla. I když ty potvory mají vsteklinu a koušou, což není úplně ideální, ale... Tak jako, tak všichni víme, že prostě veverky jsou jako největší odpad, že jo? Že prostě, když uvidíte veverku, tak prostě první váš instinkt by měl být zautočit, jo? Prostě veverku, jakmile uvidíme, tak ho vypískám, ne, dobrý, necháme dát. Okay. To je asi, když tak koukněte na stránky creepycon.cz a pročtěte si organizátory, jo? Jo, pro lidi, co nechápou, o čem tady mluvím. Přesně tak, takže jsem moc rádi, že tady jsme poprvé a naposledy a posuneme se do další části. No a právě to máš ten jeden strach, to je tady ten instinkt, jo, který je zafixovaný v našich fobiích, to znamená, proč má třeba spousta lidí arachnofobii, jo, když to vlastně nedává úplně pořádně smysl. Jak jsme krásně říkali, tak my vlastně žijeme v končinách, kdy pavouk je spíš zbytečnost, nebo jako taková, řekněme, otravná věc jako moucha, jak je možné, že to u lidí vyvolává tak šílený reakce, když chápal bych to, jak jsem říkal už jednou v Austrálii, že jo. Když to je ta samá věc, která má ale potenciál mě zabít, no tak pak mám ten respekt, že jo. Je tam ospravedlněný strach, že? Úplně skvělá věc, já jsem se to dozvěděl, že jedna epizoda Prasátko Pepa, no, jak je prostě ta britský pořad, tak je právě zakázaný v Austrálii, jo, protože ta epizoda se jmenuje Pavoučina. Aha. A je to o tom, jak pavouci jsou absolutně neškodní a neměli bychom s nima nic dělat a jsou prostě roztomilý zvířátka, jo. Což, kdyby si vysílal v Austrálii, jo, tak možná jako to není úplně ta zpráva, kterou by si chtěl prezentovat dětem, jo. Jasně, jako. Přesně tak. Jako to je přesně ono, tam to dává smysl, jo, to je přesně ono, ale jak to, že u nás schválně kdo z vás se jako než by je nemusel, kdo se bojí pavouků, jakože vyloženě nemůže být s nima v jedné místnosti třeba. A to je docela dost lidí, že jo, jako na to, že ty pavouci vám prakticky nic neudělají většinou. Ale já to říkám od jak živa, že cokoliv má prostě více jak 4 nohy, anebo 2 nohy a 2 berle, tak to je humus, jo. Tomu se nedá věřit, no, je to nepřirozený. Přesně tak, jo. Ale to je přesně ta věc, že jo, ten problém celý je v tom, že dokonce existovala vážná debata, a já nevím, jestli to byla studie nebo vyloženě akademická debata, kdy se uvažovala nad tím, že když je celá naše populace, je v ní tak masivní množství arachnofobie, jestli neexistuje nějaká společná historická zkušenost, která zahrnuje obrovské množství nebezpečných pavouků. Což by bylo docela fascinující, je to teorie, na který se může zase zakládat spousta různých creepypast a podobných povídek, že jo? Ale prostě když si představíš, že existuje možnost, což jako mimochodem nebylo to nějak potvrzený, byla to zajímavá hypotéza, na kterou se hezky bavilo, protože to jako snažili se vysvětlit něco, co nedávalo úplně smysl, že prostě když si v historii minimálně někde jako relativně lokálně byla tak masivní jako pavoučí zhouba, že si to pamatujeme do dneška, máme to sobě zakódovaný, jo, což je docela fascinující věc. To je jako zajímavá hypotéza určitě, ale jako co jsem viděl, jakože když jsem se koukal na psychologický prostě profily strachu ohledně těchhletěch zvířátek roztomilejch, tak ono jde o to, že ve většině případů to je, jako když lidi mají identifikovat nějakou konkrétní věc, tak nejčastějším identifikátor je rychlej, jako divnej pohyb, jo? Což že víceméně, že plíživej, rychlej pohyb je to, co vlastně klasický fobie, právě pokud se bojíme nějakých zvířat, že to má společného i krysy, hadi, prostě všechny tyhle ty zvířata vlastně mají jednu tuhle tu věc jako velice společnou. Aha. Takže jako je tam ta asociace a zároveň jako jedná se o místa, které jsou temný, vlhký, což samo o sobě je takový jako nepříjemný. Přesně. A potom samozřejmě jako je tam ten další element, je, že je strach se dá naučit. Stejně jak se můžete odnaučit nějaký věci, tak se dá naučit strach a je tady právě jako docela ta rozšířená hypotéza, docela je, že vlastně
většina z nás má nějakou právě zkušenost s tím, že byli v nějakém prostředí, kde se mohli bát a najednou viděli pavouka. A to znamená, že si asociujou tuhletu, já jsem se bál, pavouk, já se bojím. Jo? Přesně tak. A nebo druhá možnost je ta, že jsme vyrůstali v prostředí, ve kterém byl nějaký arachnofob, a to znamená, že když, já, třeba moje máma je taková, jakože na tohleto fakt dobrá, tak jakože když jsem prostě viděl mojí mámu jako malej klučík, jak řve, protože vidí pavouka, tak jako dítě je hodně... Učí se velice rychle tyhle ty věci, aby právě jako mělo co nejlepší šanci na přežití. Takže to, co já jsem se naučil, bylo, ona řve, to znamená, že ta věc musí být nebezpečná, to znamená, že já musím taky řvát, protože to je prostě to, co člověk musí dělat. Aby si dal všem ostatním vědět, že... Přesně nebo aby se zahnal, že jo, nedej bože. Víceméně, takže jako to je ten rozšířený tohoto strachu konkrétně. Přitom pravděpodobně na co se ukazuje, i když ta hypotéza o tom, že všichni jsme kdysi byli otroky masivních pavouků nebo něco takového, nebo nás polovinu sežrali, tak se nezdá pravděpodobná. Tak se naopak dá mnohem víc pravděpodobnější, jak si říkal. Prostě pavouk má nezbytně moc velký počet nohou, proto taky stonožky lidi moc nemusí, že jo. Kromě toho, že někteří jsou vyloženě jedovatý, ale zase ne u nás. A zároveň prostě má podivný pohyb. Když si třeba vybavíš, jak existují ty pavouci, a teď bych kecal, kdybych řekl správně tu zemi, tak vlastně oni se pohybují tím způsobem, že nejsou samotáři, ale jsou v kolonii, řekněme, jo, což je úžasný pro arachnofoba. A mají ty sítě mezi stromama roztažený, to jsou prostě úžasné kolonie stovek pavouků. A oni se pohybují, protože pavouk funguje tak, že jo, že má tu síť a jakýkoliv pohyb okamžitě cítí, že jo. No a právě oni, jakož jich je hodně, tak oni to mají tak, že se pohybují v taktech. To znamená, že celá ta masivní kolonie několika tisíc pavouků se pohybuje takhle trhaně, aby v jakýkoliv mezeře byli schopni zaznamenat, jak a kde se něco pohlo, aby to mohli ulovit. Což je krásný pohled, najděte si nějaký YouTubeový videa, pokud nechcete spát. Jo, jako já si, jako moje nejoblíbenější sny je, když se mi zdá o pavoučcích štěstíčcích, což teda podle snářů prý má přinášet prachy, to bych teda fakt jako rád. A možná mi lidi přinášet. No, ale a to je jako, vždycky to jsou takový ty obrovský pavoučiny, kde je to ohromné množství pavouků a já jako tím musím projít, jo. To je tak luxusní, já to miluju. Jo, úžasný. No každopádně, ty jsi mi ukradl a dobře jsme navázali na ten třetí strach, to je ten naučený, který už si vlastně docela vysvětlil. Takže jednoduše řečeno, to se dá aplikovat prakticky na cokoliv, jo. Samozřejmě hůř, a to budeme řešit v dalších možná dílech, tak je to trochu jinak s duchama, je to trochu jinak s věcmi nadpřirozenýma, protože tam to funguje trochu jinak, tam to je kombinace toho naučeného strachu s něčím právě divným, jiným, neznámým, trošku ten Lovecraft style, že jo. Že prostě automaticky nemáš rád něco, co nevíš, protože to není výhodný pro přežití, že jo, což je jako docela zajímavá věc. Takže já myslím, že nemám tady časomíru, protože my si většinou zapínáme stopky, aby jsme viděli, jak dlouho kecáme. Ale myslím, že ten první díl můžeme tak nějak... To si myslím, že je absolutně ideální, abych ještě rád řekl, že doufám, že lidi nemají tohle ten strach, jako buď nás neznají, tak z nás. Ačkoliv by měli mít, že jo, jako zase neznají. Nějakou myslíš? Některý jako lidi odcházejí, že ty se evidentně bojí nás. To je prostě tím, že tě viděli přicházet s těma berlama a automaticky si asociovali tu nepřirozenost a bylo hotovo. A sakra, běžej na nás. ale... Otočili. Ne, já bych teda, takže děkujeme samozřejmě za vaši pozornost. Zároveň my bychom chtěli říct, že my jsme nějakou záhadnou shodou okolností a náhod jsme se dostali do křišťálové lupy. S tímhletím prostě konceptem divným. Takže bychom byli velice rádi, kdybyste hlasovali pro nás v křišťálové lupě a zároveň pro stránku Facebookovou Vědátor, což je... Každý máme jinou kategorii, že jo? Každý máme jinou kategorii, anebo také můžete hlasovat pro obchod CZC, který nás občas podporuje, takže jako to je taková sellout věc. Jo. Ano, sellout, přesně tak. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.